Několik dní toho uplynulého týdne jsem strávil na návštěvě v Praze a tam jsem na jedné modlitební procházce, na jedné budově, narazil na následující ceduly. Vy, kdo nevidíte, úplně nedohlédnete na plátno, já vám to přečtu. Je na ní napsáno, zde stával od 17. století dům, ve kterém se nikdy nic pamětihodného nestalo. Kéž se česká historie i nadále vyhýbá tomuto místu. Tahle cedule vyjadřuje přání mnoha Čechů. Nic moc po mně nechtějte, já chci žít v klídku a pohodlí. Tahle cedule je ale také podvědomou modlitbou nejedné české církve. Kéž se česká historie i nadále vyhýbá tomuto místu, protože je to tak jednodušší. Potom nebudeme muset vůbec nic dělat. A tak místo, abychom byli těmi, kdo mění historii, místo, abychom byli těmi, kdo přinášejí změnu, tak se modlíme takovéhle modlitby, myslíme si takovéhle myšlenky, jsou v nás takováhle přání. Bůh má ale s tvým životem, Bůh má s námi se všemi daleko lepší plán. Ježíš Kristus, a teď budu citovat z Janova evangelia z 15. kapitoly, říká, konkrétně se podíváme na Jana 15, 16 až 17. Ustanovil jsem vás, abyste vyšli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zůstávalo. Aby vám Otec dal, oč byste ho požádali v mém jménu. To vám přikazuji, abyste se navzájem milovali. Nejspíš jste si všimli, aby cokoliv mohlo růst, aby se cokoliv mohlo rozvíjet, musí se to měnit. Aby se tvůj život mohl rozvíjet, musí se měnit. Aby církev mohla růst, musí se měnit. Ale lidé hledají stabilitu. To je něco, co je nám daleko přirozenější, něco, co chceme, něco, v čem je nám dobře, protože právě stabilita nám přináší to naše pohodlíčko. A tak se změně bráníme. Změny nám často nejsou vůbec příjemné. Změna nám ten pocit pohodlí, jistoty, bezpečí, změna nám tyhle pocity krade. Třeba když se stěhujete. Když se stěhujete jako rodina, nebo když se stěhuje rodina, která má několik desítek členů, jako když se Mozaika přestěhuje do Aldisu. Z toho máme všelijaký pocity. Mám za to, že skrze Jana 15, skrze těch pár vět, které jsem před chvilkou četl, nás Bůh povzbuzuje a říká nám, co máme na tomhle místě dělat. Kvůli tomu jste tady, abyste vyšli a nesli ovoce. Ne, abyste si hověli v klídku, ale abyste byli v pohybu a aby po vás zůstalo něco dobrého. A aby vám Otec dal, oč ho požádáte, tedy počítejte s tím, že vám Bůh dá všechno, co k tomu budete potřebovat. Nebojte se ho prosit, nebojte se k němu volat. A ještě něco, ta větička nakonec. Ať už jste kdekoliv, ať už se jako církev scházíte kdekoliv, navzájem se milujte. Buďte církví, která spojuje nebe se zemí, která spojuje lidi dohromady. Ať už během toho dnešního odpoledne budete přemýšlet čistě o svém životě a chci upozornit, že je jedno, kde jste na té svojí duchovní cestě, věřím tomu, že tam uslyšíte i něco pro sebe. Takže ať už budete přemýšlet čistě o svém životě, nebo se vám budou honit hlavou myšlenky o Mozaice v Aldisu, tak vás zvu, abyste se přidali k jednomu největšímu stěhování k historii. To, když se stěhoval celý izraelský národ a přecházel z Egypta do země zaslíbené.
Přidáme se k ním ve chvíli, kdy jsou těsně před cílem. Možná už byli nastartovaní začít nějakou party, protože mají poušť za sebou a stojí vyloženě na prahu zaslíbené země. A v tuhle chvíli na boží pokyn Mojžíš vysílá 12 zvědů, kteří mají prozkoumat zaslíbenou zemi. Bůh chce, aby si to tam dopředu omrkli, aby získali přehled o tom, co je v zaslíbené zemi čeká. Když se zvědové vrátili, tak sebou přinesli na ukázku různé ovoce. Připravili Izraelcům takový ovocný bar z plodů zaslíbené země a jako třešnička třešeň na dortu byl obrovský hrozen vína, které normálně rostly v zemi zaslíbené. A ten hrozen byl tak veliký, že ho dva chlapy museli nést na sochoru mezi sebou, aby ho vůbec dostali zpátky do základního tábora. A také Izraelcům kromě toho ovoce, kromě téhle ochutnávky, přinesli dvě zprávy. Znáte to. Jednu špatnou, jednu dobrou. Kterou chcete slyšet dřív? Izraelci to měli naopak, začali dobrou zprávou. My si obě ty zprávy můžeme přečíst ve starozákonní knize Numery, to je 4. Mojžíšová, ve 13. kapitole. A taky si to tady pustíme na plátně. Přišli jsme do země, do níž si nás poslal, říkají zvědové Mojžíšovi. Ano, oplývá mlékem a medem a toto je její ovoce. Nicméně, lid, který sídlí v zemi, je silný a města jsou opevněná a velmi velká. A také jsme tam viděli potomky Anákovi. Tenkrát bylo všem hned jasno, když se řeklo Anákovci, tak věděli, že jsou to obří válečníci. Někteří biblisté se dokonce domnívají, že mezi potomky Anákovců patřil i Goliáš, se kterým bojoval David, a tohle jméno asi zná úplně každý. Takže zvědové říkají, ano, v té zemi je spoustu dobrého, ale čekají nás tam problémy obřích rozměrů. Izraelci, když se díváme do budoucnosti, jo, jsou tam nějaké dobré věci, ale číhají tam na nás obrovské překážky, které nedokážeme zvládnout. Strach udělal z dobré zprávy špatnou zprávu. A přesně takhle působí strach i v našich životech. Když se díváme do budoucnosti, když přemýšlíme o svých vyhlídkách, tak strach dokáže z dobrých zpráv udělat špatné zprávy. Stěšení se, špatné vyhlídky a zklamání. Už dopředu, jsme Češi, tak preventivně, ne. Pamětníci si aspoň trošku vybaví, jak to vypadalo, když jsme se před léty stěhovali tady po Hradci jako církev od staré nemocnice do kulturního domu Médium na Moravské předměstí. Někteří lidé, do závorky křesťané, nás varovali, ať to v žádném případě neděláme. Protože v médiu se konají různé okultní přednášky, a na tom místě vládne temnota, upozorňovali nás, podívejte se, kolik už se tam rozpadlo církví. Bude vás to stát jako společenství život. Uplynulo pár let a na tom samém místě, dokonce po shromáždění Mozaiky, začali svoje shromáždění, nebo jak to nazvat, muslimové. Takže skončilo shromáždění Mozaiky, a měli jsme občerstvení a během hodinky nás vystřídali muslimové. A zase byli lidi, kteří říkali, vidíte? Vidíte, co to je za místo? Ale pamětníci si taky vybaví, co nám řekl Bůh záhy po tomhle našem přestěhování do média. Poslal nám tenkrát svoje slovo z 1. Janova dopisu ze 4. kapitoly 4. verše. Ten, který je ve vás, je větší než ten, který je ve světě. A já vám chci moc poděkovat,
vám, kdo jste do toho tenkrát šli, kdo jste to zažili, že jste nedali na lidský řeči, že jste se nenechali otrávit lidskýma řečma a že jich nebylo málo, ale že jste vzali Boha za slovo a že jste se opřeli o to, co nám říkal Bůh. A mám za to, že dneska, když stojíme na novém místě, tak nám Bůh znovu posílá svoje slovo. Ustanovil jsem vás, proto tady jste, abyste vyšli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zůstávalo. Aby vám Otec dal, oč jste ho požádali v mém jménu. To vám přikazuji, abyste se navzájem milovali. Vrátíme se zpátky na hranice zaslíbené země. Ostatní špioni, když se mluví o tom, co všechno je nádherného v té zemi zaslíbené, tak je tam poměr 10:2. Je tam Káleb a Jozue a těch 10 ostatní špioni, tenhle Jozův a Kálebův pohled nezdílejí. Říkají, nedokážeme táhnout proti tomu lidu, píše se v numeri 13, 31 až 33, neboť je silnější nežli my. Pomluvili zemi, kterou prozkoumali, když říkali synům Izraele, země, kterou jsme procházeli, abychom ji prozkoumali, je země požírající své obyvatele a všechen lid, který jsme v ní viděli, jsou obrovití muži. Viděli jsme tam obry, synové Anákovi, totiž pocházejí z obrů a připadali jsme si jako kobylky. A takoví jsme byli i v jejich očích. Kdyby náhodou to někdo z Izraelců přeslech, že jsou tam obři, tak těch 10 špionů to znova podtrhuje. A kdyby to náhodou Izraelci přeslechli, tak to zmíněj znova. Jsou tam obři. Jo, tady máte rodokmen Anákovců. To jsou ty nejsilnější bojovníci. Je to země, která požírá svoje vlastní obyvatele. A když tam vstoupíme, staneme se těma obyvatelema, sežere nás to. Nejde to. Nemůžeme tam jít. Nevíde to. Káleb zprávy těch zbylých 10 špionů nikterak nezlehčuje. Neříká, chlapi, o nic nejde. To nejsou obři, jsou to jenom takoví obříci. Je to úplně v pohodě. Káleb ví, že tam číhají obři. Ví, že jsou obři obrovští. Ale Káleb taky ví, že Bůh je ještě větší. Ve tvojí budoucnosti číhají obři, který tě budou chtít dostat a který tě budou chtít pohltit. Číhají tam obři, který ti chtějí zkomplikovat život a ty se s nima budeš muset poprat. Nějaký obři číhají i tady v Aldisu. Už jsem to avizoval minulou neděli. Aldis není ráj. A objeví se tady nějaký problémy, se kterýma se budeme muset popasovat a který nějakým způsobem budeme muset řešit. Ale jak v životě, tak v Aldisu záleží na tom, jak se k problémům postavíme. 10 špionů neustále zdůrazňuje obří problémy. A potom jsou tady 2 špioni, Káleb a Jozue, kteří se soustředí na obří ovoce. Neustále ukazují, tohle tam na vás čeká, tohle tam pro vás Bůh připravil a tohodle se stanete součástí, až tam přijdete. Tohle ovoce tam budete teď pěstovat vy. Tohle ovoce budete jako společenství Božího lidu teď produkovat vy. Takhle obrovský věci, takhle vonavý věci tam čekají na vás. Můžeš nést ovoce na svých ramenou. Držíš něco v ruce, vidíš něco ve svém životě. Ale tak se bojíš obrů, že nikdy nevykročíš do budoucnosti, kterou pro tebe Bůh připravil. A nikdy neponeseš to ovoce, který tam na tebe čeká. Jozue a Káleb připomínají Izraelcům,
že tam čeká daleko, daleko větší ovoce, než vůbec kdy zažili. To je jejich budoucnost. 10 špionů neustále mluví o problémech od nepřítele. 2 špioni připomínají zaslíbení od Boha. Když těch 10 narazí na problém, dostanou strach a začnou reptat. Ti 2 to ale vidí jako výzvu, jako něco, co se dá řešit. Josue a Káleb, ty obry, ty velký problémy, které tam číhají, vidějí jako příležitost, aby se v jejich slabosti projevila Boží síla. Bůh na to má. Bůh nás nenechá ve štychu. A když to tak je, když můžeme, tak tam vejít musíme. Protože tohle je naše budoucnost. A když takhle Káleb a Josue povzbuzují Izrael, tak teprve potom se to pořádně rozjede. Už nejenom těch 10 špionů, ale čteme v Numeri 14 na začátku kapitoly, celá pospolitost, všichni Izraelci, celá pospolitost pozvedla a vydávala svůj hlas. Lid oné noci plakal. Všichni synové Izraele reptali proti Mojžíšovi a Áronovi. Celá pospolitost jim říkala, kéž bychom byli zemřeli v egyptské zemi, anebo kéž bychom zemřeli v této pustině. Proč nás Hospodin přivedl do této země, abychom padli mečem? Naše ženy a malé děti se stanou kořistí. Nebylo by pro nás lepší vrátit se do Egypta? Všimli jste si někdy, že když se rodičům do něčeho nechce, tak to začnou svádět na děti? Začnou mluvit o tom, že pro svoje děti chtějí jenom tu nejlepší budoucnost. Ale tak se nám stává a začíná se to čím dál tím víc stávat i v Čechách, že dětem zametáme cestičku tak, aby je nepotkali žádný problémy, že nedokážou v budoucnosti, když dospějou, problémy vůbec řešit. Protože jim celý život vyprávíme pohádky o tom, že žádný obři nejsou. A oni s nima potom neumějí bojovat. My jim ale potřebujeme říct realitu. Obři jsou a jsou strašní, jsou krutí, chtějí nás sežrat, číhají na nás. Ale také Bůh je. A Bůh je větší. A Bůh je neskonale lepší, než si myslíš. A tenhle Bůh tě nikdy nenechá ve štychu. Tenhle Bůh stojí na tvojí straně. Proto se můžeš těšit na svoji budoucnost. 10 špionů nakazilo celý izraelský národ syndromem lučních kobylek. A tenhle pocit zná nejeden z nás, když si připadáte takhle malinký, tváří v tvář těžkým okolnostem, tváří v tvář různým problémům, když nějakou situaci řešíte už strašně dlouho a pořád nevidíte žádnou změnu. Pořád to vypadá, že není žádný východisko. Úplně vás to paralyzuje. Jako byste přišli o veškerou sílu se těm obrům postavit a ty problémy řešit. Syndrom lučních kobylek. Ten strach, pocit bezmoci, který nám bere sílu. Ale do toho neustále mluví 2 hlasy. Káleb a Josue neslyší na žádný buďte sticha. Jestli to neslyšeli zleva, tak jim to řekneme zprava. Káleb a Josue to nevzdávají. A v Numeri 14:7 je napsáno, říkali celé pospolitosti synů Izraele, země, kterou jsme prošli, abychom ji prozkoumali, je převelice dobrá země. Nejenom, že je to dobrá země. Je to převelice dobrá země. Nepopíráme, jsou tam obři, ale i tak máte se na co těšit. Ve vaší budoucnosti vás čeká tolik dobrého. A v 9. verši, nechtějte se přece bouřit proti Hospodinu. Nebojte se lidu té země. Sníme je jako chleba. To je úžasný válečný pokřik.
Když stojíme proti našim problémům, připomenout si tohle Boží slovo, tohle, co vám dá sílu. Jo, jsou velký, bojíme se jich, ale sníme je jako chleba. Namažem si je na krajíc. A Jozue a Káleb vysvětlují proč. Jejich ochrana od nich odstoupila, kdežto s námi je Hospodin, a znova řeknou, nebojte se jich. Sníme je jako chleba. Izraelci ale dovedou svoje reptání do obludného finále. Nevím, jestli se Jára Cimrman při psaní svojí divadelní hry Dobytí severního pólu Čechem Karlem Němcem inspiroval právě v knize Numery, protože v téhle divadelní hře je legendární hláška: je mi líto, ale jsou chvíle, kdyby se optimisté měli popravovat. Jozue a Káleb povzbuzují Izraelce a oni si na zemi hledají kamení, aby Jozueho a Káleba ukamenovali. Chtějí umlčet tady ty dva hlasy, které je povzbuzujou. Chtějí umlčet hlasy, které je vedou vstříc téhle budoucnosti. A vůbec jim nedochází. Nikomu z těch Izraelců nedochází, že chtějí umlčet hlas Ducha Svatého. Že je to Duch Svatý, který mu říkají, už sklapni. My se chceme vrátit do Egypta. My se chceme vrátit tam do takového jakž takž pohodlíčka. Jo, museli jsme tam otročit, ale měli jsme tam svoje jistý. Když to Bůh vidí, tak říká a dost. Mám toho dost. Tak v Numeri 14, 22 až 23 čteme: žádný z mužů, kteří viděli mou slávu a má znamení, která jsem činil v Egyptě a v pustině, a pokoušeli mě takto 10krát a neuposlechli mě, neuvidí zemi, kterou jsem odpřísáhl jejich otcům. Žádný, kdo mnou pohrdl, ji neuvidí. Jejich strach a reptání je zadrželo na poušti na dalších 40 let. Dokud nevymře tahle generace. Místo, aby šli a nesli ovoce, tak se na 40 let, na 4 desetiletí zasekli na místě, kde žádný ovoce neroste. Kde se vám žádný ovoce nepodaří vyprodukovat. Ne stojatý vody, ale žádný vody. Zasekli se na poušti. Pokud jste viděli film 300, bitva u Termopil, který vypráví příběh války mezi Perzií a 300 bojovníků Sparty, tak si možná vybavíte situaci, kdy proti sobě stojí Perzie a Spartané a probíhá následující rozhovor. Peršané zastrašují, vás je jen hrstka. Sparta odpovídá, to nevadí, my máme nejlepší vojsko. Peršané, máme tolik lučištníků, že když vystřelí, jejich šípy zakryjí slunce a zatmí se obloha. A Spartané odpovídají, to nevadí, my umíme bojovat i po tmě. Co kdyby církev byla hlasem naděje v našem národě? Víte, ono to vždycky bude tak, že těch, který reptají, těch, který pomlouvají, těm, který se toho spoustu nelíbí, vždycky bude víc. 10:2, prostě vždycky jich bude víc. Ale znamená to, že se má nechat Káleb a Jozue umlčet? Naopak, když to neslyšejí, tu dobrou zprávu zleva, tak jim ji řekneme zprava. Tenhle národ potřebuje slyšet naději.
nepotřebuje církev, která říká, kéž se tomuhle božímu domu česká historie vyhne obloukem. Tenhle národ potřebuje církev, která bude měnit historii, která sem přinese změnu. My se z Bible dozvídáme, proč Josué a proč Káleb tak povzbuzoval. Já poprosím, jestli se můžeme vrátit trošku zpátky. Mně se prostě ztratila jedna kartička. Ale nevadí. Ještě... předtím bylo správně. A ještě dál? Já bych chtěl takový ten obrázek s těma panáčkama, prosím. Skvělé, děkuji. Na tenhle obrázek jsem nedávno narazil na internetu a ilustruje něco, o čem se píše ve Starém zákoně. Protože o Kálebovi se dozvídáme, že byl jiného ducha a celé se oddal Hospodinu. A to je důvod, proč tak povzbuzoval. To je důvod, proč byl tak nastartovaný jít do té budoucnosti, kterou Bůh připravil, nehledě na obry. A tenhle obrázek ukazuje, jak to vypadá uvnitř optimisty, jak to vypadá uvnitř pesimisty, jak to vypadá uvnitř realisty a jak to vypadá uvnitř Káleba. On byl jiného ducha a celé se oddal Hospodinu. Vedle Kálebova jména může být i tvoje jméno, když se celé oddáš Hospodinu. A můžeš přinést jiného ducha, božího ducha, do českého národa. Vedle Kálebova jména může být logo mozaiky, když se celé oddáme Hospodinu. A budeme chtít být hlasem naděje uprostřed tohodle národa. Budeme někým, kdo... si možná nebude tak jistý, že máme nejlepší vojsko. Ale kdo si bude jistý, že máme nejlepšího Boha. Že ten, který je v nás, je větší než ten, který je ve světě. Budeme těma, kdo vědí, že i když šípy střely nepřítele zakryjí slunce, takže slunce tam pořád je. Jenom ho na chvíli zakryly mraky. Tuhle naději nikdy nestratíme. A i když se bojíme, tak s odvahou a ve víře vykročíme, protože jako církev umíme bojovat ve tmě. Sparťané, ani Josue a Káleb rozhodně netrpěli syndromem lučních kobylek. Způsob, jak nahlížíš sám na sebe, jak nahlížíš na svůj problém, který mu čelíš, může rozhodnout o tvojí porážce nebo o tvém vítězství. Tvoje myšlenky jsou jako ten tucet špionů. Neustále ti něco říkají. Vysvětlujou ti svoje pro a proti v souvislosti s tvojí budoucností. A rozhodnou o tom, jestli poneseš ovoce nebo ne. Jestli vykročíš tam do té budoucnosti, kterou ti připravil Bůh, nebo ne. Jsme to my sami, kdo může svými postoji a svými slovy ovlivnit to, jak bude vypadat naše budoucnost. Tak si moudře vyber, jaký hlasy umlčíš. A jaký špiony necháš mluvit? Vyznáváme, ty jsi jediný Bůh. Jediný Bůh, první a poslední, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty.
Ty máš největší moc. Ty jsi zvrchovaný, nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Jako boží lid vyznáváme, že ty pane, jsi jediný Bůh. Jsi jediný Bůh. Jsi první a poslední. Nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Jen ty máš největší moc. Ty jsi svrchovaný. Nikdy nebyl nebude více nikdo jako jsi ty. Jsi největší ve své síle a největší ve své moci. Hrozný jsi ve svém hněvu a největší ve svém milování. Zlatý ve všech svých skutcích, moudrý a dokonalý. Nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Nikdo jako ty. Není. Nikdo jako ty, jen ty jsi. Ty jsi jediný Bůh. První a poslední. Nebude více nikdo jako jsi ty. Ty máš největší moc. Ty jsi svrchovaný. Nikdy nebyl a nebude více nikdo jako jsi ty. Jsi největší ve své síle a největší ve své moci. Rozmíjí si ve své